Tak, vítejte v dalšího videa pro domácí trénink. Dneska se zaměříme na dva základní věci, a to je pád před a kruhový kop. Proto tu mám dneska dva pomocníky, na kterých budu trénat. Tak, super. Rozsvičku necháme vás, rozhejběte se a hned po ní se vrhneme na pádovou průpravu. To znamená, rozhejbeme se pěkně záda. Jo. Tady, hop, a jdeme. Perfektně. Druhou parou, tu pravou důležitou, jedeme přes jednu a přes druhou, přes jedna strana, druhá strana. Všimněte si, že ta hlava se nedotkne země. Jo? Moje hlava se opravdu nedotýká země v tomto směru. Tak, tady se to aspoň pětkrát předkládám a vrhneme se na další pádovou průpravu. Kolena pod náma, noha vepředu, 90 stupňů, 90 stupňů. Na zvedání. Tohle je velice důležité cvičení právě pro ten pád před. Tak, když se podíváte, podíváte se na to z profilu. Jsem tady. Ta noha je opravdu kolmu. Jo, k tým se nekončí nám tímhle způsobem. Jsem tady, dám nohu pod sebe a zvedám se. Jsem tady, dám nohu pod sebe a zvedám se. Tak, pojďte natrénovat. Vrhněte se na to. Tak. A popojedeme dál. Další záležitost, která nás zajímá v spadu před, bude, že budeme klasický kotmat. Jo, je mi úplně jedno. Pohodě vám stačí třeba krmatka, silnější krmatka, abyste jenom změkčili ten kotrmelec. A hele, položíme ruce, uděláme běžný přímý kotrmelec. Ruce na zem, hlavu mezi ruce a z dřepu skončíme v dalším dřepu. Jo, ukážeme to na tom vašem směru, položím ruce, hlava jde do prostředka a jsem tu. Jo? A to strana, jak vidíte dobře. Tak. A ještě jednou. Z profilu. Hlava. Tak. Pokud tohle stomíme, tak existují dvě varianty, jak se na to nemá odpátře. První varianta je, že budu do tohoto postoje a vlastně slízet něco, co budu odrážet směrem dopředu. Protože jdu stejná ruka, stejná noha. Druhá jednodušší varianta vychází z toho předchozího kotrmelce. Každému vyhovuje trošku něco jiného, takže proto dávám dvě varianty na trénování. Tak, ruka. Všimněte si, že ta ruka není před mojí nohou, ale je za patou jiný nohy. Jo? To znamená, teďka já jdu dopředu, přetáčím se a jdu přes to rameno. Jo? Druhá ruka mě to může dělat do pomoci, ale samozřejmě jinak je na těle, aby nezavazala to. Hop. Zkusíme z této strany, jak vidíte. Tady. Stejná ruka, stejná noha, jo? Nejde opačně. A odrážím se z té zadní. Dobře. Tak, měl byste cítit to, že vlastně vy při tom pádu jdete přes tuhle ruku a šikmo přes záda se zvedáte v stranný bok. Jo, tohle rukou přestanu bok. Pokud jdu přes tuhle ruku, zvedám se přestanu bok. Tak. To byla ukázka vlastně z toho kleku. Pokud ukážu, jak to vypadá ta druhá varianta, to znamená, že jsem tady a snažím se to naučit z toho kotrmelce. Tak vy dáte normální kotrmelec. Jenom tahle ta ruka, přes kterou jste šli, ji dáte přes k té protilevé noze. To znamená, já dělám tady kotrmelec a jenom se to takhle přetočím. Jo? Ještě jednou. Vidíte. Druhý. To je vidět dobře. Jsem tady. Tahle moje ruka bude jenom k té protilehlé noze. To znamená, jdu. Hop. A se dočistit. Je to varianta, se s kterou, jakou to učíme děti. Jo, především. Ale samozřejmě není problém, aby se to naučil tímto způsobem i někdo. I dospělý. Ruka. A jdu. Hop.
zadní pozice vidíte, jsem zde, tahle ruka půjde přes tělo, to znamená tady k té noze. A jde, hop. Můžete, že za mnou půjde, pode mě půjde tady. Moje noha. Tak. Zeměli. Máme tři pozice pro pád. Před. Nejnižší pozice. Vyšší, kdy se dotýkáte prstem země. Ale zase. Ta vaše ruka nejde před vaší nohu, ale jde za patu. Za patu vaší nohy. Do středu. Jo? Abyste se opravdu jenom takhle teďka přepadli dopředu. A zvedli se. Druhá strana, jdu sem, přepadám, jo, přenáším tu váhu na tu přední nohu, hop, a zvedám se. Černý pohled, tady, jenom přepadávám, hop. Víte, že ta hlava se vůbec nemůže zemí. No a samozřejmě poslední varianta je ze stoje, bez dotyku. Vtip je v tom, že nenabíjíte, jo. Tohle z toho, co ukážu, teďka je špatně. To znamená, že byste šli a udělali tohle. Ne. Nějak tu ruku nenabíjíte, protože to nečekáte. Pád přijde o tom, že jsem tady. Přijde do mě impuls ze zádu. Dobře. Ukážu to s bobem zádek. Bob by mi dal impuls. Jo? To znamená, já letím dopředu. Já nemám moc času na přehodnout ruku k tomu. To znamená, ve chvíli, kdy letím dopředu, já mám čas maximálně se zapalit a zvednout se. Tak, tím by se uzavřeli asi blok pádu, dneska teda zaměřený na pád před, který se nejdelším způsobem trénuje. Prosím vás, pád před je přes jednu i přes druhou ruku, potom na zkoušky. Tak, na ty základní zkoušky, kterýma uzavíráte. Ať už jeden nebo druhý basic level. Tak, teď nás bude zajímat kruhový kop. Mám tady dva pomocníky, díky kterým to zvládneme. O čem je kruhový kop? Když stojíte proti v postoji, kruhový kop funguje jako seknutí nohou. Jo? Je to, vychází z principu vlastně práce s mečem nebo tyčí, kdy Pokud má meč, pokud bych stál v nějakém postoji s mečem, bez toho no taky, tak vlastně jsem tady a jdu sek toho člověka. Jo? Ten kruhový kop funguje stejným způsobem. Jsem tady, snažím se seknout toho člověka. To zacílení, ještě styčí, vidíte, jo, jsem tady, je tam sek. Jo? Tady máte se. To zacílení okruhového kopu. Buď to nohy, abyste poškodili stabilitu toho člověka, nebo bok, abyste trefili žebra, a nebo krk, abyste toho člověka paralyzovali. Znáte mnoho různých situací, kdy někdo tím kruhovým kopem toho druhého vypnul. Jo? Protože trefil krkavici, protože trefil protože trefil spánek, je to jedno, jakoukoliv z těch částí. To znamená, my pojedeme kruhový kop. Zvedám nohu, rozpůjdu. Jo, ještě jednou. Neměl by být jasný, jestli teď budete přímý kop nebo kruhový kop. Aby nemělo být tomu člověku do poslední chvíli jasný. Jo? Že z téhle pozice můžu jít jedna, můžu jít dva a můžu jít tři. Jo? Tak. Takže. Ještě jenom. Boč, tak jak to je z profilu. Jedna, dva. Je ten. Druhá strana. Jedna, dva. Je ten. Čelní pohled. Jedna.
pohled. Jedna. Jedna. Tak. Prosím vás. Dobré provedení bočního kopu. Tak, kruhy kopu. Spočívá v tom, že já vykopnu, hop, hop, a jsem schopný udržet tu nohu ve vzduchu. Jo? Důležitá zvláštnost je taky ta, že teď mám cíl, mám co nejrovnější záda. Určitě se nesnažím to zakování. Jo? To by byl problém. Tak, my si teďka zkusíme nějaký jednoduchý kombinace, který si teďka necvičíte. První jednoduchá kombinace je přímý kop jednou nohou, kopat dopředu a kruhový kop druhou. To znamená, ten člověk je tady před váma, vykopnete, tak už přímý kop, nebo přímý kop prošlopem, ten odhudne, tak tam nakouříte. Ještě jednou. Druhá strana. Vykopnu, došla kruhový kop. Jo? Tak. To je první kombinace, jo? Pojďte, klidně zkoušejte. Druhá noha. Tak. První kombinace. Druhou kombinaci, kterou si dáme, kruhový kop, došlápnu boční kop. Jo, znamená se, jedna noha, druhá noha. Není to o tom, že bych prošel, jo. Není to o tom, že bych teďka tady prošel, hop, a dávám nějakou otočku. Je to o tom, že mám cíl, ten se netrefil, trefím tím vlastně způsobem. Jo, pěkně si ho podám od sebe. Tak, to znamená ještě jednou. Tady kruhový kop, nevyšlo to, tak si teď jdu boční kop pro toho člověka, jo? Ukážu na pytli. Kruhový, nevyšel, boční. Kruhový, nevyšel, boční. Přední, zadní, kruhové. Jo? Teď ukážeme, je tady člověk, jdu po něm, netrpím ho, no rukama, protože mi vstoupil. Chcete trénovat vejšku do kruhového kopu, tak je dobrý jet. Jedna, dva, tři. Jo? Takže trefuji tři pásma. Jedno trefím, druhý, třetí. Jo? Tímto způsobem. Samozřejmě zbytečný, snaží se kopat do hlavy, když máte ty nohy ještě tak protažený a nejste schopný toho vysvětího kopu, jo? Když si vidíte tři pásma, stehno, bok a tady hrudník, není problém, jo? Klidně tu můžeme být. Jedna, dva, tři, není problém, jo? To samé z čela, jsem tady, jedna, dva, tři, jo? Tak, tím dnešní lekci uzavřel, budu se těšit určitě, pokud máte nějakou zpětnou vazbu, napište mi ji a skonfrontujeme to. Já vám tímto děkuji a budu se těšit zase příště.